Náš příběh začal ovšem kousek dál, poněkud jižněji, co by kamenem dohodil, ve Vyškově. V roce 1903 to bylo tiché, nenápadné městečko. To, že se tady ve Stromořadní ulici narodil v rodině váženého řídícího učitele Wildmana synek Vladimír, také nikoho příliš nevzrušilo. Vladimír rostl, studoval, dospíval. Až do roku 1922, kdy se projevila jeho ctižádost. Od té doby byl v péči matky armády zejména proto, že se chtěl stát letcem, což se mu povedlo. Zřejmě by zase zůstal anonymním, snaživě pracujícím důstojníkem. Nebýt osudné středy 3. února roku 1926, kdy spadl se svým letadlem přímo do centra tohoto hustě obydleného města. V polovině 20. let prožívalo československé letectvo a vojenské zejména chvíle renesance a solidního vzestupu. Podobně jako celý stát. Letci, považováni národem spontánně za elitu armády, byli uctíváni jako antičtí bohové. Po období materiálové improvizace, kdy létalo vše, co mělo křídla a drželo se ve vzduchu mnohdy zázrakem, dostává naše letecká síla pevný řád. Domácí továrny, především Aero a Avia, začínají dodávat vlastní stroje a armáda zase nové, odvážné lidi do těchto strojů. Sloužit u letectva bylo pro mnohé mladíky životním snem, který se podařilo mnohým naplnit. Byl mezi nimi i Vladimír Wildman. Byl odvelen do leteckého pluku číslo 3 se sídlem v Nitře a právě odtamtud odstartoval osudného dne jeho letoun Aero 12 s rozkazem k letu do Olomouce. Knipl svírá pilot četař Hubert Vlček, za ním sedí jako velitel letounu novopečený poručík, pozorovatel Wildman. Vede svěřený stroj v kurzu Uherské Hradiště Olomouc. Město Prostějov žilo 3. února roku 1926 klidným a bohabojným životem hanáckého sídla. Plesová sezóna v plném proudu, blížila se událost Sokolské Šibřinky, bez masek vstup nežádoucí. Kino Atlas uvádělo nejkrásnější dílo miláčka světa Mary Pickfordovou v dramatickém díle o dvou epochách Policajtovic na Ninka. Ženský spolek daroval městské knihovně 50 korun. Paní Beamtová z Brecherovy ulice přiložila do kamen v dětském pokoji a vyšla na náměstí koupit nové kanýry na záclony do ložnice. A u krče byly slevy. V roce 1926 mělo město Prostějov 32 764 obyvatel, z toho 12 950 cizích. Za několik okamžiků se jejich počet ještě o dva zvýší. Poručík Wildman a četař Vlček začínají mít potíže. Nad Uherským Hradištěm nízká potrhaná oblačnost. Jejich letoun Aero 12 je na svou dobu dokonalý, byť poněkud těžký stroj určený pro pozorovací úkoly. V polovině 20. let tvoří pevnou součást letectva. Pilot sedí vpředu, rozkazy přijímá odzadu, od svého pozorovatele, který je velitelem letounu. Poněkud nenormální, řekli bychom dnes. Pilotovi rozkazuje velitel, který sám lítat neumí. Ale vojna je vojna a řády jsou řády. Všechny tyhle letouny byly otevřené. No a tam... Pakliže to byl letoun od letky, čili polní letoun, když to byla A12 nebo A11, takže tam se dorozumívali ten pilot s tím pozorovatelem, buď normálně ubral plyn a křičeli na sebe, anebo různýma domluvenýma pohybama, že zaťukat na hlavu, šel dolů, doprava, na pravý rameno, šel doprava a tak dále. Mladičký poručík absolvoval 6měsíční 10. kurz leteckých pozorovatelů. Vykonal 3 dělostřelecké lety, 2 fotografické, 2 výzvědné, 2 cvičné ve střelbě a tak dále. Celých 6 hodin a 9 minut byl dosud ve vzduchu. V letadle klidný potřebuje další praktickou průpravu, píše se zde. Nastoupil s hodností poručíka do 3. leteckého pluku a nyní velí letounu 8. letky směr Olomouc. Pozor, na vysvědčení je ještě pod čarou poznámka. Orientaci dosud slabý. Za Uherským Hradištěm se ponořil do husté mlhy připomínající mléko. Zatím v Prostějově paní Beamtová již nakoupila kanýry a konzultuje nyní jejich kvalitu se svým rozmrzelým manželem. Nic se neděje, hanácké město žije dále svým zběsilým životním tempem. Blíží se 4. hodina a s ní také v orientaci dosud slabý poručík Wildman.
právě přikázal svému pilotovi prorazit mraky směrem k zemi a otevřel tak knihu osudu na své osobní stránce. Problém byl v tom, že podle tehdejších předpisů byl pozorovatel velitel letounu. Ten pilot byl odsouzen do role pouhého kočího. Takže možná ta malá letecká zkušenost, pramenící právě z těch 6 nalétaných hodin, mohla se stát jedním z komponentů prostě této havárie. Očitých svědků bylo zřejmě několik stovek. Snad všichni, kdo byli v té době na náměstí. Byla středa a trhovci měli údajně svůj den. Uslyšeli řev motorů a pak uviděli obrovské letadlo pouhých 5 metrů nad střechami. Ostatní sdělil v nemocnici sám pilot. Dostal jsem rozkaz proletět mraky, pak jsem uviděl pod sebou město a lidi a přidal jsem plyn. Víc nevím. Žijte ten zvuk. Nerušil nás, co po něm byli zvyklí. A najednou ten stejnoměrný zvuk byl přerušený vyšším jako zvukem, vyššíma ohrádkama. A teď jsem slyšel náraz, jako kdyby se dvě auta sazily nebo tak něco. Jsem šel přes náměstí a na náměstí zhluk lidu a vidím na farní kostele povýšení svatého kříže na střeše, na hřebení střechy, vidím kus letadla. Ta malá věžka, ta byla zhozená a hřeben střechy byl porušený. Tehdy lidi byli jiné povahy. Tenkrát takové ty vzruchy nebo taková ta nervozita, to nebyla. To se mluvilo, ale celkem klidně se mluvilo. To nemluvili o tom možném neštěstí nebo možné katastrofě. Paní Beamtová si mohla zcela klidně pověsit nové kanýry na vrtuli, kterou měla v bytě. Ale za to, že jí vůbec něco zůstalo, mohla děkovat zraněnému pilotovi. Jak pracoval motor? Dobře. Co jste dělal po pádu? Vypnul motor a zavřel benzín. Kolik zůstalo benzínu v nádrži? Odhadem 200 kg. Podepsán pilot Vlček. Vidíte sami, že ten pilot toho před sebou příliš mnoho neviděl, jelikož měl před sebou ten velký objemný letecký motor. Snad se nedopustím až tak velké spekulace, když vyslovím domněnku, že pilot tehdy před sebou ani žádnou kostelní věž vidět nemusel. Zajímavé ovšem je, že v žádném protokolu jsme se nedočetli nic o té proklaté mlze. Archivy však vše potvrdili. Ve všech pozorovacích termínech, to znamená 7.14 a 21 hodin, byla zaznamenána mírná mlha, tedy mlha v rozsahu meteorologické dohlednosti zhruba 200 až 500 metrů. Podrobnější údaje o mlze uvádí, že v době od 15.20 do 20 hodin mlha zesílila a byla zaznamenána s indexem silná. Podle dalších podrobných údajů lze předpokládat, že byla nižší dohlednost než 300 metrů v této době. Protokol ohledací komise. Pilot vylezl sám z letounu ještě před příchodem komise. Pozorovatel jest sám ve svém sedadle ještě uvázán a mrtev. V těch letech letadla padala poměrně často. Zbytečná smrt však zůstane smrtí zbytečnou, i kdyby si lidé zvykli sebe víc. Prózu vojenského životopisu zakončil vojenský spisovatel strohou a krutou poentou. Nic se nepohnulo, svět se točí dál. Pouze poručík Wildmann vystoupil z anonymity. Zaplatil za to životem.
Nebýt Vlčkovi ducha přítomnosti a výcviku, který velí okamžitě při havárii vypínat motor a zavírat benzín, mohla tato ulice a možná celá prostějovská židovská čtvrť za kostelem, vzácná to historická památka, splanout jasným plamenem. Takhle to počkalo až na buldozery o 40 let později, aby uvolnili místo pro architektonický výkřik budovy prioru. Kdyby se onen okamžik zopakoval dnes, spadl by letoun někam docela jinam. Je třeba podotknout jedinou věc, že tato havárie se nezapsala do dějin především díky tomu, že pilot měl dost ducha přítomnosti, že se vyhnul tomu shromáždění toho občanstva a havaroval mimo. Protože v té době tam bylo shromážděno několik set lidí a v případě přímého pádu do tohohle davu by to byla katastrofa srovnatelná například s výbuchem muniční továrny v Bolevci nebo s nějakou další katastrofou, včetně přírodních. Vojenské pohřby bývaly slavné, odjakživa. Jakoby armáda chtěla utišit špatné svědomí. Poručík Wildmann připojil své jméno do nekonečné řady českých pilotů, kteří padli v hlubokém míru. Ta řada je dlouhá. Začíná v roce 18., pokračuje dodnes a asi nikdy neskončí. Na tom obvykle nic nezmění ani 10 černých skřínek. Nikdo si již nevzpomene na pouhých 6 letových hodin výcviku a varování instruktora o nutnosti další praktické přípravy. Účet, který předložila armádě paní Beamtová, zněl na 53 435 korun československých, čemuž se armáda srdečně zasmála a poskytla drahé paní částku 5050 korun československých, jakmile zjistila, že majitelka domu je pojištěna. Četař pilot Hubert Vlček již nikdy nevzlétl a odešel do civilu pro hučení v hlavě, jak neustále opakoval. Chyba poručíka pozorovatele byla promlčena. Rodina se z Vyškova odstěhovala neznámo kam. Vrtule z Letcova hrobu skončila kdesi v zlodějských rukách a možná zdobí něčí chatu. Nešťastný chlapec se znovu ponořil do naprosté anonymity. Čas pomalu cupital drobnými krůčky směrem k dnešku.